Zkusili jste někdy drogy? Vratislav Kulánek. Já fakt ne, já jsem se narodil moc brzo na to, aby jsem to stihnul. Jiří Drahoš. Kouřit se přestal ve 13 letech. A tenkrát ještě nebyla tráva ani z takového. Takže ne. A Petr Hanning. Já jsem se taky narodil dřív, ale bohužel musím říct, že mě taková ta nebezpečná léta zastihla v Anglii a ve smetánce pop music tehdy a rock music, čili bohužel ano, kokain a takový ty všechny věci. Helejte, tady vidíte před sebou takovýho dědulu, ale kdybyste mě viděli tehdy vlasy a spozadek, takovýhle fous a prostě kamarádil jsem s Ringo Starrem, tak si to dokážete představit. Marek Hilšer, 30 let má před sebou, jaké roky to má jste borec. Já jsem se naučil šlukovat v Klementýru, když jsem studoval teda v 26 letech až. A když jsem si dal jednou šluka Mariánky, tak jsem hned usnul a od té doby už jsem to neskusil. Takže. Jiří Hinek, zkusil drogy? Tak já jsem mládí prožil v České republice, takže nemám zkušenosti z Anglie. My jsme jak na gymnáziu v Kolíně, tak na matfizu v Praze chodili do hospody a pár piv jsme vypít uměli, ale to bylo maximum, co jsme dokázali. Michal Horáček. Ale koukám, že by se možná hodilo slíbit tady jako ten budoucí prezident levnější drogy, jo. Ale ne, to neslíbím. A jo, jak jestli já jsem bral drogy, no kouřím, bohužel, ale slíbil jsem teda něco. To vám řeknu, jako to je, a před váma to říkám, aby to bylo kontrolovatelný. Šéfem mý kampaně je pan Králík, který má maminku paní Králíkovou a maminka paní Králíková, profesorka, je největší bojovník proti kouření na celém širém světě. Pane Horáčku, nic tvrdšího to nebylo? Že už ne. Tak. Zkusil jste jen cigarety, nic tvrdšího to nebylo? Ne, mě by to dělalo blbě. Jako, jenom proto, mě to nedělá dobře. Zkusil jsem asi v 16 letech marihuanovou cigaretu a dodnes to jako, fuj. Pavel Fischer. Ne, mě imponuje zkušenost Petra Hanniga, ale já bych řekl, Česká republika teďka vážně patří k šampionům v pití alkoholu na osobu a mně se zdá, že by prezident měl tady v tom něco udělat, například jít příkladem. A Mirek Topolánek, to mě zajímá. Tak já bojuju, opravdu. Já bojuju s kouřením celý život, už jsem nekouřil 7 let a různě. Teď té kampani jsem bohužel trochu začal, ale slíbil jsem sám sobě, protože tu vůli mám, že zase přestanu. Drogy za nás nebyly, já jsem vyzkoušel nějakou trávu po 40 a taky mi to nechutná, nic mi to neříká, tady to nechám vám.